elektrárně pracuju 26 let. V dobách, kdy jsem nastupoval, tak stavař na jaderné elektrárně byl docela výjimečný zážitek. Dneska už stavařů je daleko víc. Pokud začínáme s případnou výstavbou nového jaderného zdroje, tak to samozřejmě na elektrárně bude příležitostí ohromné množství a samozřejmě dochází ke generační výměně, takže to je další příležitost, která se naskýtá. Já se celou dobu zabývám ochranou obálkou, což je část výrobního bloku, kde uvnitř jsou technologie o vysokých teplotách, tlacích a radiací, takže tam já prokazuju nějakou těsnost, tak aby okolí elektrárny v případě mimořádné události bylo ochráněno bariérou. Dnes se teda budeme věnovat trošku jiné oblasti. Je to, tak jak už tady bylo řečeno, světový unikát. Já bych nejprve vám uvedl zdůvodnění, jak jsme se k tomu unikátu dostali a potom se dostaneme do části prezentace, kde už bude dostat fotek a budu vám moc k tomu dávat přesnější informace. Takže takový drobný informace, které budou důležité pro zbytek prezentace. Na Dukovanech jsou 4 bloky reaktorů ruské provenience VVR 440. 440 je výkon jednotlivých reaktorů. Dneska po využití nějakých projektových rezerv už bychom se měli věnovat VVR 500, protože výkon jednotlivých bloků už je přes 500 MW. Tenhle typ reaktoru byl projektován v 60. letech a byl projektován tak, aby byl použitelný stejný projekt v různých klimatických podmínkách. Byl plán postavit tuto elektrárnu na Kubě, k tomu nedošlo. Nicméně nejseverněji položená elektrárna je jaderná elektrárna Kola, která je za polárním kruhem. Z toho jenom vyplývá to, že topení, které třeba v Kole využívají ohromným způsobem, u nás nikdy nebylo využito, protože teploty neklesly na úroveň, kdyby to bylo potřeba. Na jaderné elektrárně je velké množství údajů technologických, měřících, jiných, které jsou řešeny institutem limit a podmínek. Tam jsou stanoveny parametry, které nesmí být překročeny. Je to něco, jako kdyby v autě jste nesměli překročit rychlost 200 km a kdybyste ho překročili, tak by se to muselo řešit. Ty limity mohou být plánovaně překročeny, protože děláme nějaké zkoušky a je to doloženo analýzami, že nedojde k problému během chvíle, anebo neplánovaně, a o to už se potom zajímá státní úřad jaderné bezpečnosti a musíme dokladovat, co uděláme pro to, aby se ty hodnoty vrátily do těch povolených limit. Je to o tom, že to může skončit třeba i odstavením elektrárny. V roce 1997 začaly čidla, které jsou umístěny na měření teplot betonu a jsou umístěny v blízkosti reaktorové nádoby, měřit na určitých místech teplotu vyšší, než bylo uvedeno v limitách a podmínkách, kde byla uvedena teplota maximální 70 stupňů Celsia. Takže jsme se s tím museli zabývat, řešit to. V první fázi se kontaktoval nástupce původního ruského projektanta a tam nedošlo k dohodě. Tam je jeden problém, já to píšu v té závorce, že Československo v té době si koupilo jadernou elektrárnu bez projektu. V současné době je to jedna z podmínek provozu, takže my ty projektové hlediska doplňujeme. Na tom se třeba zrovna VUT významně podílí. Takže ten ruský projektant, píšu tam, že došlo k dohodě, bylo řečeno, že nám potvrdí teplotu, jakou potřebujeme a že to bude záviset na výšce ceny kontraktu.
takže to nám připadalo trošku jako vydírání, takže jsme se rozhodli, že to budeme řešit technickými způsoby. Prvně se musela prověřit, jestli ty čidla ukazují opravdu reálné hodnoty. Potom jsme na výkonu bloku, ale kontrolovaný výkon, šli do těch prostor, kam se normálně vlastně nemůže chodit. A s termovizí a dálkovými teploměry jsme měřili, jestli opravdu jsou tam vyšší teploty, než je těch stanovených 70 stupňů. Jenom pro drobnou zajímavost, bylo to 23. prosince, venku bylo minus 15, my jsme přijeli na noc a uvnitř bylo zhruba 70 stupňů, takže to byla taková docela pěkná sauna. Při tom termovizním měření jsme si opravdu potvrdili, že jsou tam vyšší teploty, v některých kapsách, kam nedosáhla vzduchotechnika, bylo třeba i 100 stupňů. Bylo rozhodnuto, že musíme zjistit, jak se to vlastně podílí na stavu betonu. Rozhodlo se, že odebereme destruktivně 10 vzorků betonu. Tam došlo k tomu, že 9 bylo vyhovujících, tam pevnosti a další věci byly na daleko vyšší úrovni, než byly projektovány, a jeden byl problémový, takže jsme ten odběr zopakovali na jiném bloku. Opět jsme se dostali k číslu 9 vynikajících, jeden problém. K tomu se potom ještě vrátím. Ty vzorky odebrané jsme dali na gamma spektrografii a zjistili jsme, že tam jsou novotvary, které vůbec by na elektrárně neměly být. Takže jsme to dali jiný organizaci, výsledek byl úplně stejný, takže jsme úplně netušili, co s tím, než na VUT našli nějakou studii z Indie, kde vložili vzorky betonu do reaktoru a ty výsledky odpovídaly těm našim výsledkům. A bylo to o tom, že vlastně kamenivo, které je součástí betonu, má nějaký přírodní záření. Slovo radon vám asi není neznámý, takže když tohle přírodní záření se ozáří ještě něčím dalším, tak tam vzniknou opravdu zajímavé věci. Ten soupis, asi bychom s ním tady strávili hodně času. Takže to jsme si vyjádřili. Objevili jsme v jednom vzorku atobermorit, což je vlastně novotvar, který vzniká při vysokých teplotách a vlhkosti. A to, že jsme měli vlastně ten jeden vzorek vždycky nevyhovující, je trošku způsobeno tím, že elektrárna se budovala tím, že tady ty části byly vlastně ocelový uhlíkatý plechy, mezi kterými byla výstuž, ty se montovaly dohromady, říkalo se tomu armobloky, takže to se svařilo a potom se tam tlakoval beton. Ta betonová směs, nebo ještě jinak se vrátím k tomu, vy se na škole učíte, že existuje nějaká minimální vystužení betonu, maximální. Ty ruské projekty umožňovaly vystužení betonu, který bylo víc než maximální, a tím, že třeba, a mám tady na stole výstuž z toho místa, tak ty hlavní nosní prvky roxory tam mají 42 mm a pak jsou tam další výstuž, tak byl problém, že když se tam hnal beton, tak došlo k jeho rozstřídění, že kamenivo zůstávalo nahoře a pojivo se dostávalo dolů, takže ty vzorky, kterými jsme brali, už měli jenom pojivo, proto neměli tu pevnost. Jenom abych doplnil, že mám úctu k budovatelům elektrárny, takže oni si udělali vlastně experiment, že udělali stand z pracovní, kde byly přesně ty armobloky a oni zkoušeli, z jaké výšky se tam může hnát betonová směs, aby to bylo všechno v pořádku, a pak to dělali tak, jak měli, a všechno bylo skvělé. My jsme ještě v té době samozřejmě dohledávali výsledky krychlových pevností
z výstavby, protože každý měsíc vlastně musela jít směs betonárky, takže to byly další věci, které jsme měli. Zároveň tam, jak my jsme měřili termovizi teploty, tak tam je to v blízkosti reaktoru, tam je teplá studená smyčka, kde je médium, který se vlastně ohřívá v reaktoru. Studená smyčka má 367 stupňů, takže ta je studená, teplá má 397, takže o 30 víc, to je to ohřátí v tom reaktoru. A v té době nebylo úplně ideální zaizolování těchto smyček, takže my jsme dohlédli na to, aby to zaizolování bylo perfektní, takže tam zase došlo k nějakému snížení těch teplot, aby tam nebyly ty kapsy. Upravila se trošku vzduchotechnika, umístilo se tam provizorní měření teplot, že jsme tam dali teplotní čidla, vytáhlo se to mimo vlastně ty prostory, kam se nesmí chodit, takže jsme si udělali trošku teplotní mapu. Tím, že tam byl ten tobermorit, tak jsme zjistili, že tam v betonu je nějaká vlhkost, takže jsme začali měřit vlhkost betonu neutronovým tokem, přístrojem Troxler. Tam byl trošku jeden problém, protože ty výsledky nebyly úplně ideální. Pak jsme si uvědomili, že my vlastně v těch médiích máme kyselinu boritou a bor pohlcuje neutrony nebo neutronové záření, takže ty výsledky nebyly úplně relevantní. Měřili jsme i tloušky výstýlek, protože všechno je tam obloženo vlastně ocelovými plechy, jestli tou vlhkostí nedochází k jejich seslabení, což by byl další problém, to jsme nenaměřili. A začali jsme se bavit v rámci toho, že odebírat destruktivně vzorky nejde do nekonečna. Já potom až vám ukážu nějaké obrázky, kde ty svědeční vzorky jsou umístěny, tak vám přitom řeknu, kde jsme vzali ty vzorky. Takže to nešlo a všechny jaderné elektrárny mají institut svědečných vzorků reaktorové nádoby, kde vlastně jsou vzorky, které se odebírají a podrobují zkoumání, tak aby jsme zjistili, v jakém stavu máme reaktorovou nádobu, což je jedno z málo zařízení, které nejsme schopni vyměnit, tak nás napadlo, že bychom měli i svědečné vzorky betonových konstrukcí, které jsou extrémně namáhané. Takže když jsme se o tom začali uvažovat, tak se tam přemýšlelo prvně, že bychom tam dali asi kubíkovou bednu, kde by byly ty vzorky a ty by byly v tom správným teple, radiačně zatížený a tím, že ta bedna by byla připevněná přímo na konstrukci, tak by byla i spojená, co se týče ty vlhkosti. Nakonec profesor Štěpánek z VUT se svým týmem přišel s perfektním nápadem odvrtat na zvýšeném postamentu, který je hned u reaktoru, jádrovým vrtákem vzorky, nepoužité, nepoškozené použít a tam, kde budeme mít ty odvrty, tak případně ty proměřené staré vzorky tam dát zpátky a udělat vlastně podle původních receptur nové vzorky a ty osadit vlastně ty otvory. Byl složitý algoritmus, ten se vymyslel, co tam bude, k tomu se ještě dostaneme a vytvořil se projekt, protože my na elektrárně vlastně všechno musíme dělat na základě schválených projektů. Bylo rozhodnuto o osazení svědečných vzorků na prvním a třetím bloku. To jsem tady neřekl. Na elektrárně jsou dva hlavní výrobní bloky, který každý obsahuje vlastně dva reaktory. Takže na prvním hlavním výrobním bloku je první, druhý blok, na druhém je třetí, čtvrtý. Takže aby jsme měli vlastně nějaký povědomí, jaký je rozdíl mezi těmi hlavními výrobní bloky, proto se to osadilo na prvním, třetím bloku. Na projektu se podíleli firmy VUT, Bestex, Energoprojekt. Vlastní vzorky vytvořila firma Bestex ve spolupráci s firmou Stavos. Teď se konečně dočkáte, že se blížíme k tomu, že prezentace bude mít nějaké obrázky.
Takže tady jenom cíl projektu, tam byla kontrola kvality oceli, ale to byl jen takový trošku vedlejší cíl. Hlavní byla kontrola kvality betonu. Tam jsme vnímali, že jsou negativní vlivy, vlhkost, teplota, radiace, chemické vlivy, protože jsem mluvil o kyselině borité, silové zatížení. Aby ten institut fungoval, tak jsme ty vzorky museli dostat tam, kde ta vlhkost, teplota, radiace, ty vlivy jsou nejhorší, aby jsme potom mohli tvrdit, že betony všude jinde v elektrárně nejsou natolik zatíženy, takže ty výsledky, které my dostaneme, jsou relevantní pro celou elektrárnu. Cíle byly získat informace o degradaci, protože na ně působí to, co jsem říkal před chvílí, získat podklady pro návrh vhodných konstitutivních stavů pro beton, protože jsem řekl, že to je vlastně věc, kterou se nikdo v tomhle směru úplně nezabýval, byť teda tím, že jsem zmínil tu Indii, takže každý nějak ty betony se snažil řešit, nicméně ty betony mají vždycky podle lokality jiný kamenivo, jiný typ cementu, takže neexistuje, že by byly stejný betony a řekli jsme, že když betony vyhoví na Dukovanech, tak vyhoví všude. A potom je tam zjištění aktuálních fyzikálních mechanických vlastností z charakteristik těch vzorků. Tady už se dostáváme k jádru věcí. Takhle vypadalo vyvrtávání těch vzorků. Byl problém, že tam jsou špatné podmínky, je tam poměrně nějaká radiace, takže i z hlediska toho se muselo řešit, aby ti pracovníci neobdrželi nějaké dávky nad úroveň povolenou. A ten obrázek vedle ukazuje vlastně to místo, kde tady je vlastně 6 baterií na prvním reaktorovém bloku. To kolečko uprostřed je vlastní reaktor. Tady nahoře je bazén skladování vyhořelého paliva. Tady jsou vlastně nosné sloupy, z kterých my jsme odebírali ty vzorky, takže z hlediska k jejich štíhlosti a dalším věcem, tak jsme si nemohli dovolit odebírat těch vzorků víc. A tady potom jsou ty vlastní místa, kam se umisťovaly vzorky. Tomu se dostaneme na dalších slidech. Tady je ještě jeden obrázek, jak probíhalo to odvrtávání. Samozřejmě musela se jímat ta chladící voda, musela se udržovat pořádek. Ty podmínky tam nebyly úplně ideální, takže obdivuju pracovníky, kteří tam vydrželi celou směnu. Takhle už vypadalo potom místo, kde byly odvrtány ty vzorky, bylo to připravené pro ty nový svědeční vzorky. Tady je vidět, je všude vlastně ta vystýlka, takže my jsme ji přerušili, tady je rám. Jenom bych tady ukázal, tady jsou dvě rýhy, kam přijde těsnění, protože my musíme potom prokázat těsnost toho poklopu. Ten se prokazuje tak, že tam máme dvojité těsnění, tlakujeme ten meziprostor těsnění a pokud nedojde k úniku vlastně toho tlaku, tak prokazujeme, že je to těsný. Tady je potom menší poklop, k tomu se dostanu, to je takzvaný měřící. My jsme tím, že máme krátké odstávky, nebo jsme měli v té době na výměnu paliva, tak nebylo úplně možné, že bychom stihli vyrobit vzorky a zároveň udělat ty depozity, kam je dáme. Takže jeden rok jsme jenom připravili ty místa, kam půjdou vzorky a mezi tím jsme vyráběli podle staré receptury ty nové vzorky. Byly 4 desky, 3x3 metry, vibrační desky. Udělalo se vlastně 1300 nových vzorků. Byla tam původní receptura, kamenivo ze stejné lokality,
Samozřejmě, pokud se tím zabýváte, tak v době 80. letech byl úplně jiný druh cementu. Dneska ty frakce je daleko jemněji mletý, takže tam byl trošku problém, ale udělali jsme vše proto, aby ty vzorky byly identicky pro to, co tam bylo dřív. Tady je ukázka toho, co zůstalo po těch deskách, kdy jsme z nich odebrali těch 1300 vzorků. Mně to připadá jako zajímavý oplocení. Kdyby si to někdo dal, nicméně ta cena by asi každého odradila. Takže z toho hlediska to je výsledek toho, co jsme měli. Takže tady je ukázka toho, že my ty vzorky, a tady se můžete podívat, že je rozdíl, že jsem říkal, že jsme odebrali 1300 vzorků, 1200 jsme uložili, protože jsme na nich udělali ultrazvuk, další věci, takže se vyřadili všechny, které měly nějakou vadu. Ty vzorky jsme museli umístit někam, kde budou stabilní podmínky, našly se nějaké místnosti primáru, kde je neustále stejná teplota, stejná vlhkost, nemáme tam žádný okna, takže žádný sluneční záření. Byly to místnosti, kde není žádný záření radiační, takže ty vzorky ani nejsou ovlivněny. Touhle vlastností na tom grafu je vidět krásná Gaussova křivka, takže ty vzorky jsme dali do tří kvalitativních skupin. K tomu se dostanu později, takže tady vidíte tři vlastně různé oblasti vzorků. Tady už je ukázka trošku z toho projektu. Je to stanoviště, kde to, co jste viděli, odvrtaný předtím, takže tam se rozhodlo, že budou vždycky dva kusy v řadě cementových trámečků pro zjišťování vlastně pevnosti v ohybu, pak tam budou dva kusy stávajících vzorků z těch, co jsme původně odvrtali, takže ty mají tu historii v sobě, která byla, tři kusy nových vzorků a vždycky jeden kus bude z té skupiny, to se týká ty Gaussovy křivky, nejlepší, střední a nejhorší. Pak tam vznikl ten algoritmus, že se rozhodlo, že bude doba expozice 7 časových rovin, bude se to vyjímat za rok, za 2, za 4, 12, 18, 25. To bylo v době, kdy vlastně jsme měli projektovou životnost elektrárny 30 let. Teď jsme zažádali, nebo teď je to otázka několika let, zažádali o životnost přes tu projektovou hranici, museli jsme doložit ohromné množství věcí, nicméně tady ten svědečný program betonových vzorků umožňuje tím, kolik máme vzorků, pokračovat i nadále bez ohledu, jak dlouho budeme provozovat. Tady už je vidět osazená ta baterie, vidíte tam to dvojité těsnění, takže mezi tím se vlastně zkouší případný pokles, který by znamenal, že to víko bude netěsné. Jsou tam vidět ty trámečky, ty staré a vždycky tři nový. Byl trošku problém, že jsme potřebovali zajistit spolupůsobení těch vzorků s tím stávajícím betonem, takže úvodní předpoklady byly, že zalijeme nějakou sádrovou hmotou a pak je budeme odvrtávat. Potom zase na VUT přišel skvělý nápad, že to zasypeme opravdu jemným pískem a ten se s tím spojil. Máme problém to případně vytahovat v současné době, ale jinak funguje to ideálně. Takže to, co už jsem říkal, ty časové roviny, tohle je poklop, který je takzvaný měřící. Tam je teploměr, vlhkoměr a to, co z toho vylízá, je vlastně s přírubama místo, kde je umístěn dozimetr.
UJV Řeš pro tuhle tu věc vynalezlo zase světový unikát, aby měřil, takže je to nějaký alaninový dozimetr. Ten se musí vyjímat každý rok a hodnotit, proto jsme to udělali tak, aby se mohl vyjímat a nemuselo se kombinovat s celým poklopem. Nicméně tady ten obrázek je starý, protože dneska už máme i tu přírubu upravenou tak, že je tam dvojité těsnění a zkouší se tam ta těsnost po uzavření. Tam vedle těch šroubů na kraji, který vlastně drží to víko, je vidět jeden trošku posunutý, který je vlastně ten, kterým se zkouší ta těsnost mezi tím těsněním. Takže dostaneme se k tomu, ty vzorky, které v těch časových rovinách vyjmeme, tak je podrobujeme všem možným analýzám, aby jsme zjistili jejich stav. Takže je tam analýza hmotnostních aktivit štěpných aktivačních radionuklidů. Trošku se omlívám, že budu možná zakoktávat se. Takže jsou tam umělé radionuklidy, rentgenografická analýza, monitorování radiační zátěže. Pak jsou tam chemicko-fyzikální parametry, to je porovitost, analýza složek betonu, analýza metodou strukturální rentgenové difrakční analýzy, mineralogická a chemicko-fyzikální analýza soli, protože to, co jsem tady předeslal, tam se vyskytuje kyselina borita, takže jsou tam ty boritany. A pak je vlastně ten úžasný závěr, to jsou ty destruktivní zkoušky, pevnost tlaku, statický dynamický modul pružnosti v tlaku. Tady je ukázka toho, že jak tam vlastně měříme nebo zjišťujeme to ozařování betonu, tak to záření se vlastně proměňuje v tepelnou energii, takže nějaké účinky na ty betony to má. Nicméně, když se podíváte na ten graf, tak k té destrukci toho betonu by mělo zhruba dojít asi po 50 milionech let, což já garantuju, že já se to už nedožiju, takže to nechám mladé generaci, aby zjistila, jak dopadly betony, které byly ozařovány. Tam byla analýza těch hmotnostních aktivit, nebyl zjištěn vliv na porovitost, tam jsou identické průběhy, teplotní pokles je až při hodnotách nad 720 stupňů, mikrostrukturální analýza, tam tentokrát jsme se k žádným atobermoritům nedostali, takže tak, jak my jsme dělali nějaké úpravy technologie, došlo k snížením těch vrcholných teplot, tak asi jsme pro to zařízení opravdu něco udělali. Takže ty borové soli se tam úplně taky neprojevily, neukázalo se, že by ten bor měl nějaký vliv na vlastnosti betonu, i když to je zrovna oblast, která ve světě je věnováno poměrně hodně času a možností, takže to je ještě trošku otevřený. Tady je jenom ukázka z laboratoře, k tomu se potom ještě trošku dostanu. Takže tady vidíte různé zkoušky. Mně se líbí ta destruktivní, u ty jsem byl, takže to je opravdu zážitek. Tady jsou potom vidět nějaké mechanicko-fyzikální parametry svědečných vzorků. Tam jsou, tohle se týká původních a vlastně ta jednička, to jsou ty referenční, to, co jsme odebírali destruktivním způsobem. Ty výsledky vycházejí velice dobře, jsme rozhodně nad úrovní, kterou nám předepisuje projekt. Další slide ukazuje ty svědeční vzorky, to jsou ty nové vzorky, tam je nějaký rozptyl, ale zase je to do plusu, zase to první zelený, jsou referenční vzorky, ty se srovnávají, tam ten rozptyl nebyl, ale my se
říkám, tam jsou některé pevnosti opravdu až unikátní u těch nových vzorků. Na závěru, ale to ještě není úplný závěr, takže všechny kontrolní měření nám prokazují, že vlhkost, teplota, účinky ionizačního záření jsou zanedbatelné, nedochází k degradaci pevnosti charakteristik betonu. V současné době odebíráme vzorky, které byly exponovány maximálně 13 let, takže v tom míním pokračovat a samozřejmě každý rok navíc znamená, že ta degradace nějakým způsobem se posouvá. Tady je jedna věc, kterou samozřejmě musím zmínit. My, když ty vzorky odebereme a převážíme je do laboratoře na BUT, která k tomu byla uspůsobena, tak samozřejmě jsou tam věci ADR, přeprava nebezpečných věcí. My vlastně vozíme jakoby radioaktivní materiál, takže se musí změřit třeba příkon v místě řidiče a to je na dlouhé povídání, co by se dělo, kdyby došlo k nějaké nehodě a takový. To radši nebudu zkoušet. Nicméně ty vzorky jsou přesně na gram zvážený, když odcházejí z elektrárny. Tady je ukázka, že na VUT byl v laboratořích bylo uděláno kontrolované pásmo, takže ty vzorky jsou tam, kde mají být. Měří se tam to, co se má měřit, to záření. Dneska jsme se posunuli trošku, že to kontrolované pásmo se změnilo na sledované pásmo, protože ta aktivita těch betonů není až tak vysoká, jak jsme na začátku předpokládali. A všechny vzorky, jejich části, což odpovídá tomu, co jsem říkal, že na začátku byly zváženy, po končení zkoušek jsou převezeny zpět do areálu jaderné elektrárny, protože jaderná elektrárna umí likvidovat jaderné věci, ale k tomuhle vám zase řeknu jednu věc. My ty vzorky, když se převezou, nebo zbytky vzorku, protože tam samozřejmě pevnost tlaku se vzorkem udělá své, takže už to není úplně ten váleček, co jsme tam dovezli, tak se vrátí na elektrárnu přesně stejné množství a tam se to zase všechno přeměří a zatím vždycky to dopadlo tak, že to množství vlastně těch radionuklidů je pod úrovní přirozeného záření, takže nic nebrání tomu, aby ty vzorky byly uvolněny do životního prostředí. Uvolnění do životního prostředí neznamená, že je odvezeme do nejbližšího lesa, ale je to odvezeno na skládku, ale samozřejmě máme připravenou variantu, pokud by to zářilo víc, než je to přirozený, tak my umíme ukládat na elektrárně na nízkoaktivním úložišti za pomocí bituminace tady takovýhle věci, ale zatím k tomu nedošlo. Takže tohle bylo trošku v krátkosti moje vysvětlení, jak jsme se dostali k tomu institutu svědečných vzorků, jak vlastně to funguje. My samozřejmě i na různých mezinárodních konferencích jsme informovali o tom, že tento unikát na elektrárně máme. Bylo to publikováno i v odborném tisku. My na elektrárně dost často míváme mise z vídeňské agentury, takže i já jsem referoval na jedné z misí inspektorce z Finska o tom, že tady tento institut máme a bylo tam doporučení, aby jsme v této praxi pokračovali a inspektorka se trošku divila, proč to nepřevzali i jiné elektrárny. Ale to není úplně otázka na mě. Takže z mého hlediska to byla ta první fáze, kterou jsem vám chtěl prezentovat. Samozřejmě rád bych se pokusil odpovědět na případné dotazy. Jenom předestřu pro případný zájemce o
práci v elektrárně, tak já mám třeba bezpečnostní prověrku od bezpečnostního úřadu, takže my, co se pohybujeme v oblasti vlastně ty radiační, tak tohle to máme, ale není to o tom, že bych vám něco chtěl tajit, na některé otázky bych nemohl odpovědět, ale to se týká samozřejmě ostrahy elektrárny a podobných věcí, které nikde neventilujeme mimo elektrárnu. Takže to je z mé strany všechno. Budu rád, pokud by přišel nějaký dotaz, který budu schopen odpovědět.